ošklivé události. Také jsme si připomínali předevčírem jedno ošklivé výročí, 80 let od nacistické okupace našeho území. Ale také si v těchto dnech připomínáme výročí, které s nacistickou okupací souvisí, neb ji iniciovalo. A to je založení vojenské odbojové organizace Obrana národa. Proč o tom mluvím tady na tomto místě? Není povolanější místo. Hned naproti hlavnímu vstupu do našeho chrámu sídlí dnes Hudební akademie muzických umění. Mnohem dřív předtím tam bylo zemské vojenské velitelství. A právě onu postupně ustavující obranu národa řídili bývalí nejvyšší vojáci československé armády. Obrana národa fungovala v podstatě až do konce války. Týkala se zhruba nějakých 90 tisíc lidí. Mnozí z nich byli uvězněni, mučeni, popraveni. A my budeme příští neděli slavit mši svatou právě za ně všech, kteří v těch těžkých časech neváhali vystavit svůj život nebezpečí, kteří se nesmířili s tím, co se 15. března roku 1939 stalo. Já už nebudu dál mluvit, ale předal bych slovo slečně Aně Medalové, kterou máme mezi sebou a která je potomkem jednoho z vojáků, respektive její prastrýc položil svůj život. A ona by nám teď řekla své krátké pojednání, ale také by nám připomněla jeho slova před popravou. Tak poprosím slečnu Anu, aby přišla k mikrofonu. Dobrý večer, moje jméno je Anna Medalová a dnes bych vám chtěla přečíst úryvek z mého článku, který se týká posledního dopisu na rozloučenou mého prastrýce poručíka Miroslava Medala, který byl členem obrany národa a který byl poté v roce 1942 v Berlíně popraven nacisty. Někteří lidé si myslí, že život je řízen pouhou náhodou, jiní se zase přiklání k myšlence osudu. A podle mého názoru opravdu mnoho nasvědčuje tomu, že má vše své přesné odůvodnění a významy. Přesně tuto myšlenku ve svém dopise zmínil i můj prastrýc, když v noci ze 16. na 17. dubna 1942 psal po dvou letech věznění naposledy svým rodičům, bratrovi a snoubence. Neplačte. Byl to můj osud, můj životní věk, který mi byl dán při mém narození, psal svým nejbližším. Zároveň se loučil i se svou vlastní, kterou velice miloval, která pro mě znamenala tolik krásných vzpomínek a za kterou byl také ochoten položit svůj život. Nicméně i s tou se loučil naposled, neboť mu sdělili, že nebude mít možnost se navrátit ani po smrti. Jak jsem slyšel, můj popel nedostanete a tak s těžkým srdcem vím, že nikdy nebudu ležet v hlině mé vlasti. Během této poslední noci seděl s několika úředníky v rozsvícené celu. Měl možnost napsat několik dopisů a promítnout si hlavě celý svůj dosavadní život. Když umíral, bylo mu teprve 25 let, měl vše před sebou. Svému bratrovi napsal, teď je přesně půlnoc a za pár hodin již nebudu více. Nikdy více na tomto krásném světě, ve kterém jsem tak miloval žít. Už se nikdy nevrátím zpět, nikdy více k tobě, nikdy více domů, nikdy více do mé vlasti, do mé krásné vlasti. Po dvou letech musím zemřít tak mlád a v cizí zemi, daleko od tebe, daleko od vás. Žij řádně, buď dobrým občanem, buď dobrým Čechem a vzpomeň si na mě. Umírám jako voják, jako důstojník, ale přece ne jako to, jak se na vojáka patří. Nemohu za to, vše řídí osobu,
že řídí Bůh. A tímto bych vám tady chtěla, bych vás chtěla pozvat příští týden na mši, která se zde bude konat a která právě bude věnována i obraně národa. Děkuji moc za pozornost. Děkuji slečně.